tak, když chcete otevřít megabox. Máte ho našetřený. Těšíte se, že vám tam padne legenda. Úplně jste vyhypený na to. Pak se kouknete na šance. A je tady Epic Brawler, ani ne procento. Legendárka, ani ne procento. Mythic, ani ne procento. No, tak pak ten megabox otevřete. Takhle mě kliknete. Otevřete ho. Tam svítí dvojka. A padnou vám jenom pavry. Je to smutné. Ty pavry dáte na nějakého brovrera. Třeba na na Eve. Těšili jste se na to, ale nemáte to. Tak. Dáme si společně ještě jeden big game. A ukončíme toto videíko. Tak. Budem tam s Jessy. Je to jenom na rychlovku. Kořist nejsme, což bych chtěl. Ale nemám. Takže já se tady schovám za ty štíty. Crow je tamhle. Dali jsme mu docela slušný damage. A jedeme. Please. No. Jak to nejde. My jsme budou jenom 16%. Co? Tak to jako to nevím, jestli máme do minuty a 20 sekund. Teď jsme tam... Turet! Něco udělal. Nic moc teda, ale aspoň něco. Aspoň něco. Tak. Tady. Grow. Zase. No já se tak chtěl hodit ten turetek ještě. No tak to jako asi už nedáme. No. Spike má skin, ten mask Spike. Ne. No, ten Crow skočil teď docela blbě. Tyjo, ten turetek teď tam dal nějak strašně damage. Ne, já jsem ho tam nehodil. Damage. 18%. 15%. Prosím. No, to už nedáme. Poslední naděje. 40. Wow, to je 2 sekundy. Oh my god. No, tak to bylo kratší videjko. Dávejte lajky, odběry a čau.